Jaderné zbraně vždy fascinovaly a děsily lidstvo svojí ničivou silou. Přesto si však lidé stále nepřestávají zahrávat s ohněm. Historie jaderných zkoušek se začala psát 16. července 1945 na jaderném poligonu v poušti u městečka Alamogordo ve státě Nové Mexiko. Spojené státy tam provedly první jaderný výbuch. Od té doby bylo provedeno více než 2000 jaderných výbuchů, z nichž 50% připadalo na Ameriku a 35% na Sovětský svaz. Jaderné výbuchy se prováděly ve všech přírodních podmínkách, na Zemi, v horních vrstvách atmosféry, pod zemí i nad vodou. Podzemní jaderné výbuchy se prováděly v různých hloubkách a vzdálenostech od zemského povrchu a představovaly většinu, zhruba 75% všech jaderných výbuchů prováděných na Zemi. Dnes vám chci vyprávět o likvidaci jednoho z nejkomplikovanějších požárů v ropném a plynárenském průmyslu. Jedinou cestou k zastavení šíření požáru byl jaderný výbuch. Všechno začalo 1. prosince 1963, kdy na plynovém poli Urtabulak na území Uzbekistánu došlo k havárii s únikem zemního plynu. Vrták pronikl do vrstvy s extrémně vysokým tlakem, přibližně 300 atmosfér, a s vysokým obsahem syrovodíku. Při dalším vrtání se pracovníci dopustili chyby. Nepoužili speciální vrtné zařízení u oceli odolné vůči agresivnímu prostředí. Vrtací koruna byla vytlačena z vrtané sondy a mohutný proud plynu se vzňal. Pod náporem plynu se vrtná věž zroutila a částečně roztavila. Podle prvních údajů se plyn vzňal samovolně, podle jiných byl zapálen úmyslně, aby se předešlo otravě všech živých organismů syrovodíkem. Odborníci byli přesvědčeni, že oheň pomůže neutralizovat škodlivé látky a plameny se podaří rychle uhasit. Nakonec ale bylo všechno jinak. Během krátké doby došlo k poškození ochranné armatury v ústí vrtu. Ohnivý plamen se zvětšil. Podle některých údajů jeho výška dosahovala 70 až 120 metrů, což znamená, že byl vysoký zhruba jako 40-podlažní budova. Je to k nevíře, ale každých 24 hodin schořelo 10 až 12 milionů kubíků plynu. Vezmeme-li v úvahu průměrnou cenu plynu na světových trzích v té době, tedy zhruba 140 dolarů za 1000 krychlových metrů, tak denně schořelo tohoto modrého paliva minimálně za 1,5 milionu. Uvědomíme-li si, že požár trval zhruba 3 roky, tak celková částka dosahuje miliardy dolarů. Kvůli vysoké teplotě nebylo možné přiblížit se k plamenům na vzdálenost menší než 250 až 300 metrů. Nejprve se hasiči pokoušeli ochladit zónu ústí a polévali ji vodou. Avšak žádná z těchto opatření nepřinesla požadovaný výsledek. Rovněž zde překážely mechanismy, jejichž úkolem bylo utěsnit ústí vrtu. Ironii osudu zde sehrály roli úplně opačnou. Začaly z nich tryskat boční ohnivé plameny a ty znemožňovaly přiblížit se k vrtu. Bylo rozhodnuto povolat dělostřelectvo a odpálit tento mechanismus přímým zásahem. Poté se podařilo nainstalovat zařízení, které odvádělo část plynu z ústí vrtu a vytvořilo menší výtrysky, které byly rovněž zapáleny, aby nedošlo k otravě vzduchu. Něco se tedy podařilo, ale radovat se by bylo předčasné. Tlak plynu tryskajícího z útrob země se postupně zvyšoval, což vedlo k dalším nečekaným výronům syrovodíku na povrch skrz vrstvy hornin. Terén v oblasti požáru byl pokryt sazemi. V okolí vrtu dokonce byla pozorována změna v chování zvířat. Probíhající události na plynovém poli barvitě popsal vedoucí hasičského zásahu Konstantin Mangušev. Byl to divný pocit, když se vrtulník dotkl země. Vibrace zesílily, hluk motoru se ztrácel v nekonečné krajině tupých výbuchů. Řev stovek reaktivních motorů, rámu z kanonády, to všechno byl hlas ohnivé fontány. Odsud ke žnoucí fontáně to bylo zhruba 600 metrů. Celá vzdálenější část údolí byla zahalena mlhavým oparem vlnícím se v blízkosti ohnivé fontány. To, co zhora připomínalo malinký popelník, byl písečný násep navezený kolem ústí vrtu ve vzdálenosti, do které se v zimě dostaly buldozery. Odtud šikmý plamen směřoval k oblakům a ztrácel se v mlhavém oparu. Vše, co v okolí mohlo schořet, už dávno schořelo. V té chvíli to opravdu byla mrtvá, rozpálená země. V noci se hejna přelétajících ptáků a oblaka hmyzu, přivábených světlem, ocitala uprostřed tohoto smrtonosného ohnivého reje. Padala a často schořela dřív, než dopadla na zem. A jak v takových podmínkách mohli pracovat lidé? Opravdu dojít až k ústí vrtu a něco tam dělat mohli pouze jedinci se silným tělem i duchem.
Požár trval více než 2 roky. Za tu dobu byly použity všechny možné metody hašení hořících plynů, které byly v té době známy, ale ani jeden z nich nepřinesl uspokojivé výsledky. Situace se dostávala mimo jakoukoliv kontrolu a tehdy byla navržena poslední možná varianta – podzemní výbuch termojaderné nálože. Vzhledem k tomu, že stranické vedení nemělo moc na výběr, byl tento nápad schválen a vedení strany pověřilo zhotovením nálože konstruktérskou kancelář číslo 11. Protože byl výbuch nutný k vyřešení nouzové situace, probíhaly práce s maximální možnou rychlostí. Čím dříve se podaří plameny uhasit, tím menší objem plynu bude zapotřebí k dohořívání. Navzdory tomu byla provedena důkladná geologická příprava, která probíhala v extrémních podmínkách. Teplota dosahovala 40 až 50 stupňů Celsia. K uložení jaderné nálože byla proražena šikmá štola, do ní byla umístěna nálož v hloubce 1500 metrů pod zemským povrchem. V tomto bodě byla dostatečně vysoká teplota, proto nálož, spuštěná do místa výbuchu, musela být dodatečně ochlazována. Rozhodnutí o datu uskutečnění výbuchu bylo schváleno na zasedání nejvyšších mocenských orgánů Sovětského svazu. Výbuch jaderné nálože se uskutečnil 30. září 1966. Naprosto splnil všechna očekávání. Plynová sonda byla zúžena vrstvami hornin a ohnivá fontána zhasla již 22 sekund po výbuchu. Rozhodnutí bylo označeno za správné a není divu, že brzy byla tato metoda použita znovu. Celkově bylo k uhašení plynového plamene na nalezišti Urtabulak zapotřebí 1074 dnů. Jaderné nálože byly použity k hašení plynových plamenů ještě 3x, avšak jeden z pokusů byl mimořádně neúspěšný. V červenci 1971 během vrtání sondy Fakel v Charkovské oblasti v Ukrajinské sovětské socialistické republice z ní začal nečekaně unikat plynný kondenzát. Tlak plynu byl extrémně vysoký a dosahoval přibližně 400 atmosfér. Během 24 hodin se nepodařilo zastavit únik plynu. K zamezení náhodného vzplanutí či výbuchu a také otravy všeho živého bylo rozhodnuto vrt zasypat. Plameny stoupaly do výše několika desítek metrů a téměř rok se je nedařilo uhasit. Celý vrtní komplex byl postupně pohlcován obrovskou prohlubní, která se vytvořila. Vzhledem ke kladným výsledkům při použití jaderného výbuchu k hašení plynového plamene, který na nalezišti Urtabulak hořel 3 roky, vědci opět přišli s návrhem ucpat zasažený vrt využitím jaderného výbuchu. Příprava výbuchu trvala 4 měsíce, probíhala v podmínkách nejpřísnějšího utajení a všichni účastníci tohoto experimentu se museli zavázat k mlčenlivosti. 9. července 1972 přesně v 10 hodin ráno místního času došlo k detonaci jaderné nálože umístěné v hloubce 2483 metrů. Výbuch měl sílu 3,8 kiloton. O 20 sekund později z kráteru z okolí vrtu vytryskl mohutný proud plynů a hornin, který dosahoval výšky zhruba 1 kilometru. O další minutu později se vytvořil hřibový mrak, charakteristický pro jaderný výbuch. Ve vzdálenosti 400 až 500 metrů od vrtu začínala vesnice Peršotravněvoje, kde žilo v té době zhruba 400 obyvatel. Hodinu před výbuchem byli všichni obyvatelé dočasně evakuováni do další vesnice, která se nacházela 2,5 kilometru od epicentra. Pokud k výbuchu dojde v omezeném prostoru, radioaktivní emise po pokusném podzemním jaderném výbuchu jsou méně závažné v porovnání se vzdušným jaderným výbuchem. Pokud však detonace po podzemním jaderném výbuchu pronikne na povrch, vytvoří velké množství produktů radioaktivního odpadu. Hrůza pomyslet, všichni lidé žijící nedaleko výbuchu byli vystaveni velmi vysokým dávkám radioaktivního záření a přitom kvůli přísnému utajení se jim nedostalo žádné pomoci od státu. Incident byl dlouhou dobu zamlčován a veřejnost se o něm dozvěděla až po rozpadu Sovětského svazu. V roce 1990 bylo navrženo vyhlásit moratorium na pokusné jaderné výbuchy a následně toto moratorium schválili Velká Británie, Spojené státy a Sovětský svaz. Světové mocnosti se tak vydali na cestu všeobecného zákazu všech jaderných zkoušek. A to je pro dnešek vše, přátelé. Pokud se vám video líbilo, dejte like, pište komentáře a brzy opět naschledanou.